Návrh programu jednání. Program jednání byl navržen a vyhlášen, vyvěšen tímto tomto pořadí. Za prvé žádost občanů o výjimku ze zákazu parkování na silniční vegetaci. Dvojka, závěrečný účet města za rok 2016. Trojka, účetní závěrka za rok 2016. Čtyřka, úprava rozpočtu 3/2017. Pětka, název nové ulice. Šestka, usnesení zastupitelstva města 16/4/2015, dotace a strategický plán, čili ta informace o tom, jaké byly získány dotace, jaké pokroky učinil strategický plán. Změna za další, za sedmé, změna ve finančním výboru, za osmé, změna názvu SO v Pokoře v Vltavě, za deváté, změna zřizovacích listin SDH Lipčice nad Vltavou a Levky, za desáté schválení zadání změny číslo 6 územního plánu, za jedenácté zpráva kontrolního výboru, za dvanácté Lipčické náměstí, pomlčka architektonická soutěž a za třinácté různé. Já vzhledem k tomu, co jsem v úvodu přednášel o omluvách, předkládám tento protinávrh tedy k tomuto návrhu, aby návrh jednání dnešního zastupitelstva byl upraven takto. Aby bodem 1 se stal závěrečný účet města na rok 2016, jako dvojka by byla účetní závěrka za rok 2016 a jako třetí bod, aby byla úprava rozpočtu 3/2017 a jako čtvrtý bod, aby byl zařazen schválení zadání změny číslo 6 územního plánu. Pro zbytek těch bodů budu navrhovat, aby vzhledem k tomu, že jistá část našich zastupitelů není přítomná, nebude přítomná pravděpodobně a současné chvíli, tak aby jsme udělali zastupitelstvo náhradní, o to jsem byl požádán, tak to tento návrh, který mu to prostě tlumočí, a to v termínu 28.6. tohoto měsíce. Pokud by nebylo tento termín přijatelný, jsme samozřejmě ochotni se o tomto termínu opatřit. A já zatím musím jako předsedající schůze nějaký termín navrhnout. Mně se hodně zdá, že by termín hodný do konce června, kdy už poté v dvou letních měsících nás čekají různé dovolené a tak dále, takže tam by asi ta hledání skoro bylo komplikované, tak já teda dávám tento návrh na příští týden, na středu 28.6. Ale pokud tak nenastane, nechám na vás všech, abyste ten termín nějakým způsobem si promysleli, protože vím, že je to pro vás mohou, protože nerozhodujete se sami, ale máte svoje rodiny dovolené. Takže navrhuji tedy, aby dneska jsme projednali fakticky čtyři body přednesené, jako body, které jsou důležité pro chod města. A ostatní body, tak jak jsou tam vypsány, které jsme projednali v náhradním termínu. Já bych počkal na vaše připomínky samozřejmě. Tak poprosím vás, že se domnívám, že to je informace, kterou jsme mohli dostat předem, protože pravděpodobně se vám kolegové odmlouvali ne jen před začátkem jednání, takže kdybychom tu informaci věděli třeba po dvě hodně, tak jsme se mohli nějakým způsobem na tom domluvit. Prosím, jestli bychom mohli 10 minut. Nechci to dál rozvíjet, ale řešil jsem až do posledních chvil, dneska do 4 hodin, jestli vůbec z našich lidí někdo přijde. Tak se mi zpostavil. Prosím, nebo 10 minut. Samozřejmě, bez diskuze. 10 minut. Přestávám. Můžete jít i nahoru, jestli chcete, abyste... Tak, tak. Nechávám čas. Takže bych vás požádal, že bychom pokračovali jednání, takže já jsem přednesl nějaký protinávrh, který spočíval v tom, že bych navrhoval v souvislosti s touto situací, kdy nám tedy za chvilku odejdou někteří, jak mi avizovali, že by bylo potřebné pro chod jaksi města odsouhlasit vlastně čtyři dokumenty a teď byste se chtěli podívat o termínu taktéž. To bude taky součástí jako dalšího, že další termín bych já navrhoval jako protinávrh někdy. Tak my jsme se teda poradili a vzhledem k tomu, že Luboš Harazin ten příští týden nemůže předu a zároveň v podstatě, i když kolegové, kteří jsou nemocní, budou zpátky domů, tak jsme usnášení schopni.
chce uvolňovat zaměstnání a přicházet za týden. Jo, takže my jsme pro, abychom pokračovali, protože jsme stále usnášení schopni. Dřív ještě, než bychom úplně přistoupili k tomu hlasování, ještě bych teda dal návrh, že pokud by to bylo možné, bylo by, já jsem přednesl určitý návrh pro myšlení, že jo? Takže pokud by, že by jsme souhlasili i s jiným termínem, než by bylo 28.6., to znamená, že už nebudou ohroženy termínově žádné ty body tak, sice by bylo dobré, kdyby spousta těch bodů už byla pryč a byla vyřešena, ale je možno prostě zvolit jiný termín, například o prázdninách. Čili pokud by byste byli ochotni zvolit nějaký termín o prázdninách a nechali bychom tomu volný čas, nemusíme si to rozhodnout dneska, musíme si to vykonzultovat, aby jsme tady byli prostě, tak tuto možnost bych chtěl navrhnout. Pokud ovšem je to definitivní a nelze dál o tom už jako nemá smysl o tom diskutovat, tak já teda budu pokračovat v jednání. Souhlasím. Já se domnívám, že o těch prázdninách to bylo obtížné se jsme samozřejmě před chvilkou jsme měli takovou zkoušku, kde jsme to probírali, tyhle ty věci, a došli jsme jaksi k nějakému jaksi úvaze, že tak, jak se nám ruce prostě, no, jak se nám prostě ovlivní, změní ten počet hlasování, takže vzhledem k určitým protichůdným názorům, kde někdo má tento názor, někdo zcela opačný, bude velice těžké najít shodu, ale nebudu to dál zpochybňovat, dokončím tedy hlasování o programu. Já teda pro pořádek řeknu, že přečetl jsem návrh programu jednání, který obsahuje 13 bodů. Jako protinávrh jsem já přednesl, aby z těch důvodů dříve uvedených, aby, že navrhuji, že bude přesun bodů, a to tak, že závěrečný účetní stav, účetní závěrka, úprava rozpočtu a schválení zadání změny číslo 6 a bod různé, tedy. A ještě jsem navrhoval, že bych se navrhoval, aby byl určen náhradní termín zastupitelstva několik teček, tak opakuji, toto je můj protinávrh. Takže nejprve bych asi samozřejmě měl nechat hlasovat o návrhu, protože tak by to by souhledu s vaším názorem. Oproti návrhu, ale návrh zůstává teda, jak jsem chtěl říct, ten původní. Takže já dávám hlasovat o mém protinávrhu o čtyřech bodech, kde pátým bodem bude určený termín zastupitelstva a šestým bodem bude bod různé. Kdo je pro přijetí tohoto usnesení? 8. Kdo je proti? 2. Zdržel se?